dnešní video by měly být úspěchy a průšvihy za měsíc listopad. A předem říkám, že se mi do tohohle videa vůbec nechtělo, protože kdo sleduje můj Instagram a můj Facebook, tak ví, že listopad byl hodně bohatý, spíš na ty neúspěchy. Takže nebudu to asi dlouho okecávat, prostě vrhneme se na to, ukážu vám, co mě natchnulo, co považuji za úspěch a pak rychle sfouknem ty neúspěchy, abych už to měla za sebou a mohla si ten měsíc prostě odškrtnout a jít prostě dál. Jinak než se na to úplně vrhneme, tak tady vám ukážu naše beauty kotě, protože si hodně píšete, aby byl v nějakém videu. A já nevím, co bych s ním jako samostatně měla natočit za video, tak jsem si říkala, že vám ukážu, jak aspoň vyrost. Takže tohle to je náš medánek, ono. Naše 8měsíční koťátko, který má v tuhle chvíli asi 3,20 kg. Takže už to není úplně tak maličkatý, jako když jsem to dostala, ale zůstal stejně mazlivý. A pořád mi tady přerovnává věci, pořád je takový akční si hrát s nějakýma mýma kosmetickýma věcma. No koukni do kamery. No, pozdrav fanoušky, no. Svoje fanoušky, já žádný nemám. No. Takže tohle je teda náš medíček. No a my se vrhneme teda na ty úspěchy. Začnu tím, že bych vám chtěla doporučit knížku, která mě hrozně nadchla. Napsal ji Evžen Boček a jmenuje se Poslední aristokratka a je to teda rozdělený asi na tři části, já jsem zatím četla jenom tu první. Někde jsem četla, že dvojka stojí už jakoby, že už je prostě slabší, že už to není takový, ale mě ta knížka opravdu nadchla, je to fakt jako vtipný. Četla jsem to v autobuse a brečela jsem od toho smíchy, lidi se na mě koukali, jako jestli jsem se nezbláznila, ale opravdu doporučuji, pokud rádi čtete, tak se na tu knížku určitě podívejte. S knížkou souvisí i YouTube kanál, který bych vám chtěla doporučit. Já už jsem o něm mluvila v knižním tagu a jmenuje se Roda Vzkňhánková. Odkaz na její kanál budete mít dole v infoboxu a tato slečna je naprosto úžasná. Dokáže poutavě a dlouze vyprávět o knížkách, dělá knižní lákačky. Poslední knižní lákačka měla skoro hodinu, takže naprosto skvělý. A určitě, jestli milujete knížky nebo aspoň rádi občas něco přečtete, tak se na její kanál podívejte, určitě to stojí za to. Další dva úspěchy, co by mohly být, tak jsem vyhrála dvě giveaway. Jednu jsem vyhrála od The Balm a druhou jsem vyhrála na blogu u Dvojčat. Odkaz na ně vám dám dolů do infoboxu. A od The Balm jsem vyhrála tady tuto vejcičku, která teda vypadá jako lesk narty, ale je to zároveň i tvářenka. Já vám ukážu, jak to vypadá. Já jsem to teda zatím použila jenom dvakrát, takhle to vypadá jako hrozně tmavě. Ale když to jako nanesu a rozmažu, tak to není jako téměř jako vidět, takže na těch hrtech to nevytváří vůbec žádný jakoby efekt a navíc mi přijde, že to hodně vysušuje a na tváři jsem si taky jako nevšimla, že by to dělalo nějaký jako zvláštní efekt a přijde mi, že když se zapudruju a nanesu to na to, že to dělá takový hrudky, takže ještě musím vykoumat, jak přesně to používat. Každopádně mám z té výhry určitě radost a pak u Dvojčat jsem soutěžila s halloweenským líčením a posílala jsem tam teda inspiraci pávem, posílala jsem tam nějakou jakoby fotku a vyhrála jsem teda nějaký věcičky z limitované edice od Essence Hello Autumn a byla tam teda takhle tady ta paletka. Já jsem ještě spoustu těch věcí ani nevyzkoušela, protože jsem se nerozhodla, jestli je budu jakoby používat, nebo jestli je někomu nepodaruju. Pak tam byl tady tenhle ten set na obočí. Takhle. A byla tam i tady ta zvláštní věcička, což se teda jako tváří jako rozjasňováč, ale nebo jako pudr, ale ve finále je to jakoby tvářenka. Ona vypadá jako takhle, že je hrozně světlá, ale já jsem sahala do toho testru, co měli v drogérii a prostě vy si to nanesete na tu tvář a ono to teplem, který tělo vydává, tak to změní barvu do růžova, takže jako není to zrovna jako lehký s tím asi pracovat, ještě jsem se fakt nerozhodla, jestli si to nechám nebo ne, jestli bych to využila, takže ještě to zvážím a uvidím a možná to někomu jako by daruju v rámci dárku na cestách. No a pak tam byl i tenhle ten krásný bronzer, který má takhle detaily lístečku, což je naprosto roztomilý, ale zase říkám, ještě jsem to nevyzkoušela. Jediný, co jsem se rozhodla, že si nechám, tak jsem dostala takhle tyhle ty tři laky, který teda zase mění barvu podle toho, jestli je vám zima nebo teplo. A jeden jsem teda, tenhle ten jsem podarovala kamarádce, protože tenhle já už jsem si kupovala samostatně ještě předtím, než jsem vyhrála, takže ten, co jsem dostala, jsem dala kamarádce a nechala jsem si teda takhle tyhle ty.
No a poslední dvě věci, které v tom balíčku byly, tak tady byl zase tenhle ten lip cream v takový neutrální barvičce. To jsem se taky ještě nerozhodla, jestli si ho nechám. A jediné, co teda vím jistě, je, že si teda nechám krom těch laků, jsou teda takhle tyhle ty gumičky. Takže z tohohle mám jako ohromnou radost. No, no a poslední věc, kterou tady teda mám, tak mám tady balíček od Eriky, kterou jistě už všichni znáte, protože balíčky od ní už se staly nějakou jako takovou tradicí, posílám je pořád. A Erika má teda teď i svůj vlastní blog, takže odkaz na ní bude dole v infoboxu. No a Erika mi poslala teda zase pár věcí, jakože prej k Mikuláši, takže vám to tak jako ukážu, ale pár věcí k Mikuláši si teda představuju trošičku jako jinak. Stačila by nějaká čokoška a já tady toho zas mám strašně hafec. Takže dostala jsem takhle jako přání k Vánocům, byla tam tato úžasná pohlednice, kterou si teda chci jako zarámovat a pověsit si někde v pokoji. Pak tam byla tady ta sada papíru s obálkama, což jako vypadá takhle jako docela jako hezky. Já jsem v první chvíli myslela, že je to nějaký jako čaj nebo něco takového, ale jsou to prostě jako obálky s papírama. Pak jsem dostala tenhle ten naprosto dokonalý zápisníček, že jo, tak jako Eiffelova věž, to je u mě naprosto jasný. No a pak tam byl tady tenhle ten slevový kuponek do Marionot. Indulona, krem prostě na ruce, antibakteriální, což je naprosto super, protože kdybyste viděli ty věci, nebo ty hodinky, na kterým jsem občas v práci jako šahat, to je fakt jako strašný. Já nechápu, že lidi si prostě neudržujou hodinky, protože to je něco jako, kdyby si nečistili zuby. Mně to fakt přijde některé ty jako věci jako odporné, ale nicméně to moje práce, musím se s tím smířit. No a jako poslední, co v tom balíčku bylo, tak jsem dostala tady tuhletu sadu. Love Pulse, což je naprosto dokonalý. Tohleto je teda parfém, tohleto je deodorant jako kuličkovej a tady tohleto je třpitivý mlíko. Já jsem tohleto nikdy neměla. Vím, že si to objednávala často moje kamarádka, ale nikdy jsem k tomu ani nečichala. Nicméně ten flakónek vypadá jako srdíčko. Je to naprosto úžasný. A krásně to voní. Ještě jsem to teda jako nepoužívala, protože já, když rozbalím nějaký parfém, tak pořád používám jenom ten a pak mi leží doma ty, co bych měla už spotřebovat, protože už je mám třeba strašně dlouho. Ale tohleto je taková jemná zvláštní vůně a je v tom teda mošus, karambola a fialový růže. A vůbec teda netuším, jak mají vonět fialový růže, protože se přiznám, že mě růže jako takový vůbec nevoněj. Ne jako, že by mi smrdili, ale já tu vůni z nich vůbec necítím. Takže takhle tohleto roztomilý parfémek. No a tím jsem se teda vyčerpala ze všech těch úspěchů, který jsem v listopadu měla. No a následují teda ty neúspěchy, to zklamání. A začalo to docela jako poměrně brzo. 11. listopadu mi teda umřel po 15 letech pes. Takže to bylo takové jako, že jsem to nečekala, protože on už sice jako byl starší a jako špatně viděl a už měl jako málo zubů, už mu jako vypadával, ale furt byl takový jako, že hopsal, skákal, furt byl takový jako aktivní a prostě jsem jednoho dne přišla domů z práce a už prostě to měl chudák za sebou. Pak mi teda umřel za týden křeček i pískomil, ty už jsem měla asi 3 roky, takže se to dalo tak nějak čekat, oni se tak v průměru 3 let dožívají. No a následovalo teda úmrtí strýce Karla a moje sestra přišla o miminko, takže to bylo takový hodně, hodně náročný, ale chtěla bych to prostě škrtnout a jít prostě dál a zapomenout, protože to bylo opravdu jako na mě moc jako náročný a nerada bych se o tom nějak dál jako rozpovídávala. Takže to prostě v tuhle tu chvíli tady prostě ukončím, popřeju vám hezký svátky, tohle to jsou poslední úspěchy a průšvihy v tomhletom roce, takže vám přeju, ať si prosinec užijete, ať vám Ježíšek přinese, co si přejete, no a uvidíme se snad u mnohem lepších úspěchů a průšvihů zase v lednu a ty tentokrát budou za prosinec. Tak jo, mějte se hezky a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!